je sportovec. Je to úspěšný sportovec. Patrik Kincl. Patriku, sedněte si. Děkuji, děkuji. Patrik, co? S váma chtěl dát taky selfiečko, když tamhle Daniel, to já bych si neodpustil. No to ne, teďka. Na ten Instagram. Vy budete králem Instagramu. Nedělím. A je to tam. Máte u sebe taky mobil, Kláro, aby jsme to... Nebudeme nic, dobře. Patrik dělá sport, který já musím říct, že je rozšířenější a rozšířenější, přestože taky jsem to slyšel, promiňte mi ten zdlouhavější úr, že to je sport, který údajně ženy příliš nemají v oblibě. Je to takový, jak jsou ty klecový sporty, víte, o čem mluvím, jsou dvě disciplíny, já přesně nevím, jaký je mezi nimi rozdíl, jedna se, všechno jsou to zkratky, MMA a UFC, že jo? Můžu vás opravit? Opravte mě ve všem. Dobro, tak to je jako sport, je MMA. Něco jako je box, jako je hokej, tak tomuto se říká MMA. Aha. A UFC je největší organizace, jako NHL v hokeji. Jo, takhle. Mm. A vy jste v té MMA? Já dělám jako ten sport, to MMA, jako bych dělal třeba hokej. Ano, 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 ano. No, Patriku. Ano. Například můžu vám říct, že co sedíte, tak tady seděl Jirka Procházka, že jo? Já nevím, seděl. Seděl tady? V tomhle? Nebo tady možná. No. Jo, tady všude někde seděl. Někde tady musel... Ale pochopil jsem dobře, že to, co dělá on, že to je trošku jiný level? Ten je v UFC. No, a no, já jelikož má titul v polotěžký váze, tak je to trošku jiný level. Že jo? Mm. No, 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 no. A vy máte nějaký titul? Já mám tady český titul organizace OKTAGON, no, jsem šampion. Jaký polotěžký? Ve střední. Vy jste střední váha, ano. Patriku, řekněte, jak jako se k takovému sportu, jako dost, co vás na tom zaujalo? Dělal jste předtím nějaký jiný sport? A judo jsem dělal. Dělal jste judo, no. Ale to vám bylo málo. To mě bylo málo, to mě vlastně vycvrknul Krpoš, ukazoval mi v knížečce, že jsem hodně... Krpoš? Lukáš Krpálek. No tak proto. No, dostal mě, hodil mě na ipon, tak jsem si říkal, tady mi ta přička... Na co vás hodil? Na ipon, na záda, normálně jsem si tam lehnul, jak... Pak jste měl naražený žebra. A říkal jsem si, že tam mi pšenka nepokvete, tak jsem pokukoval dál a nakonec jsem skončil tady, no. Tohle to vás zaujalo. Mm-hmm. Ano, ano. A vy jste profesionál, předpokládám. Mm-hmm. A vy jste nějak, vy jste vystudovaný, vyučený co? Nic, já jsem dělal liceum, takže neumím vůbec nic. A do MMA chodí ty, co neumějí vůbec nic? Dost často, no. Tam nic nepotřebujete. Fakt, jo? Dobře. Tak jo, ale jste profesionál, je na tom něco pravdy, že teda ty ženský to... Protože víte co, oni si ty ženský, někdo jim to řekne, nebo něco, nebo se chvilku podívají, jo, že tam taky někdy teče krev. To je sice pravda, ale v podstatě to je podle mě čistý sport, že teče krev, no tak někdo zavadí o něco. Ha, mám takovou zajímavost. No, no, říkejte. Při golfu umřelo víc lidí, než při MMA. No dobře, ale tak, že trefil šak, že netrefil jamku, nebo něco. Ale to je... Dost často to bývá od blesku třeba, když se napřahovali. Že on napřáhne velkou svak a to je víc jaksi než... No v MMA nikdo nezemřel. Někde v nějakým nelegálním, někde v garáži v Rusku. Ano. Se říkalo, ale jinak tam není tam žádný motiv. Je to bezpečný sport za mě. Ano, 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 ano. Mm. No, ono to vypadá, víte, já musím se přiznat. Co to děláte? Ne, nic to nezpůsobuje, to MMA. Žádný následky. Že jste si nevybral divokou vodu třeba? Já nemám rád studenou vodu, to je to. Takhle. No. Jo, jo. To je divoká voda, víte, co jezdil tady? No, to musí být, to je jak let. A je studená. No. Jezdili jsme, když sněžilo třeba. No. No, tak to já bych nezvládnul. No. Povídejte, kuči. Může?
No ne, viděl jste někdy? Viděl, no. Tyhle ty klecový, viděl? Viděl, no a viděl jsem jeho levačku hlavně. Čí? Jeho. Nečekaný úder levačkou. Fakt, jo? No já nevím. Donald, jasl se z toho lustru. Tak čau. Těžko předvídaný úder levačkou. U inspektora tady. Tak se mu říká. Inspektora. No jo, je to tak, ne? Říkej mi inspektor, no. Teď jsem se ho na to chtěl zeptat. Máš mít zádech, teda. Ne. Jste tady dva na mě, jo? Pojďte všichni. Patriku, co je na tom pravdy, že máte přezdívku inspektor? To je zajímavá otázka. No. A proč taky? Vzniklo v Polsku, když jsem zápasil pod vlastně největší evropskou organizací, tak tam jsem šel o titul a Poláci mě nazvali inspektorem. Jako proč? Já se jich zeptám. A to už vám jako vaše okolí už od té doby říká inspektor? A tak nějak mi to zůstalo. Já jsem neměl jako žádnou přezdívku, mně to přišlo jako divný se dávat nějaký přezdívky a tohle z toho nějak vzniklo a nakonec se to uchytilo a říkají mi inspektor. Ano. A vyžadu to i doma od manželky. Vy vyžadujete od manželky mimo dobrý jiné... Dobrý večer, pane inspektore. No vidíte, já tady říkám, že ten váš sport jako ženský, že to je moc jako brutální a vy jste, ona si vás našla jako faninka vaše, jako vaše manželka? Ty jo, no my se známe od základky s mojí manželkou. Tak to jste ještě nezápasil. Mhm, se známkama. Možná to vybralo. Jasně. Jo, takže taková z dětství prostě známost, jo? No, znali jsme, pak jsme se potkávali na sportovištích, ona je volejbalistka, hrála volejbal, my jsme tam chodili boxovat na ochozy a tak jsme po sobě poukovali a najednou slova dalo slovo a budeme mít tříletou dceru teďko už. Takhle rychle to šlo? Jo, takhle rychle, zhruba. Můžete mít dceru normální... To normální. Jenom já vím, že to ještě probereme spolu. Teď se ho zeptám. Normální metodou? To jsem mu jenom vracel. Chápu samozřejmě, normálně. Patriku, já na to samozřejmě koukám. Vy zápasíte vlastně v trenýrkách. Jenom, že jo? Hmm. To znamená, a já jsem si všiml... Chráníč na zuby a rukavice mám ještě. No, máte rukavice. A chráníč na... chráníč na... jo? Chápete to? To je to, co váš kocoulery potřebuje. Tříletá dcera. To je jasný, ale vy, protože jste vlastně polonahý, jste do půl těla, tak jsem si všiml, že prakticky každý zápasník tohle toho sportu má na sobě, prostě jste pomalovaný, jako, že jo, vy taky, máte na sobě něco vytetovaného. Já jsem na to koukal a já jsem teda nepoznal, jako co, určitě to dává nějaký smysl, vy to máte vepředu, vzadu, na straně to máte a tak dále, že? A to vám dodělávali postupně? No, to jsem zase posadal, abych to dal na jedno. Jo, čili nějaký tatér, jo, něco rozdělal. A vy jste řekl, co, má to nějaký význam, je to náboženství nějaký, nebo co to máte na sobě? Má to jako pro mě význam, když to zjednoduším, je to takový jako ying a yang v mém pojetí. Aha. Jakože dobro a zlo, bílá a černá a tak, no. Jo, a jako, já přesně, to je v obličeji nějaký, co vy to máte? Jako z dálky to působí přesně, jako takový jako démon, ale zepředu, tam je vlastně cesta, kterou kráčím a jsou tam dva strážní anděle, který mě mají jako chránit na té cestě. Byl by problém, že byste sundal to triko, Patriku, aby jsme viděli... Kolik dáte? Máme představivost, umíte si to představit. Čili znamená to dobro a zlo a bude to nějak pokračovat, že půjde tater jako na scéna a na lejtka? Jo, už jsem měl jako takový záchvěvy, ale nevím, no, protože kdybych to vytáhl nahoru, ano. Já mám tady potetovaný takhle holeně, kdybych to vytáhl nahoru, mám ještě záda, ano. A jde mi to kousek jako přes ruce, tak bych to měl jak montérky, jak takový lecla. Zase to je pravda. To je velmi. Před váma je teďka, jestli tomu dobře rozumím, nějaký zcela zásadní mač, že jo? Ano. Na který se chystáte
A to je nějaká odveta? Teď je to odveta, ano. Odveta. Čili ten, s kterým jdete teďka, s tím jste prohrál. Ano. Jo? Můžeme to říct, ne? Můžeme to říct. Že to je? Je to takový po vás druhý nejslavnější zápasník, že jo, tohle sportu? Je to asi jako nejvíc viditelná tvář, si myslím, tady jako v Čechách. Carlos Vémola. Jo, abyste viděli. Teďka bude. Naučili. No. A ženský hodně naučili. No. Ale ono mě slouchnou teďka, že jo? To dost. No. Jste kamarádi? Nejsme kamarádi. Nejste kamarádi? Mm. Čili tam půjde opravdu tam je to, do tvýho? Tam nebudeme ani po zápase kamarádi. A mluvíte při tom, když třeba on hodně chodí hned na zem, že jo, já ten jeho styl znám, že to byste musíte dát bacha, abyste nešel prostě na zem, že jo. Dobrá řeč, trenére. No, protože to je to, jak a teďka a na zem a pak už, protože... A musím zase já odbránit, hodit tam loket. Jo. No, Patriku, mě nezbývá, než vám popřát, aby zápas, který je teďka bezprostředně před vámi, aby vám vyšel. Přijde se podívat. Byl jste někdy naživo se podívat? Naživo jsem nebyl nikdy. Nebyl? Ne. Mám to zařídit? No to jako můžete, ale ne do první řady. Ne, v první řadě to smrdí, já rozumím. A proč? No, tak tam je cítí, že jste kousek od nich, oni jsou spocený, že jo? Jo. Teď vám tam projde 20 borců okolo, je to ano. První řada, je to nebrat. No ale ono bude plno asi, že jo? Já to zařídím. Já jsem šampion. To je pravda. To zařídím. No. Nechcete jít se mnou na MMA? Kdybychom vyrazili ve dvou. Vyrazili, že jo. No, dobře, tak to se ještě domluvíme, ale zůstává to, co jsem říkal, že vám budeme každopádně držet palce, ať vám to dopadne podle vašich představ. Nebudu říkat, protože možná Carlos Vémola se teď na nás dívá. Tak... Tak řeknu, že šance jsou vyrovnané a uvidíme, jak to nakonec dopadne. Budeme věřit, že pro vás dobře. Jo? Dělám na tom. Díky, že jste přišel uprostřed zápřahu. Děkuji za pozvání. Patrik Kincl.